A já jsem Magic TV a dneska ukážeme první karetní kouzlo. Před začátkem triku by nám divák mohl karty zamíchat. Mohl by pak sejmout. Tak. A teďka by mě mohl takto kdykoliv stopnout. Například tady stop, tady z toho vrchního balíčku vybere jakoukoliv kartu, například tuto. Tam dohromady. My bychom tu kartu neviděli, a dneska si ukážeme. Je to Janek Svícový. Tu kartu by nám ta karty bychom mohli libovolně zamíchat. Mohl by si jít takhle. Když jsme se takhle podívali na karty, aby divák věděl, že tam jeho karta stále je. My bychom to hned poznali, že Janek Srdcový je jeho karta. Tak a teďka tutoriál. Opravdu by divák mohl zamíchat karty. Byste se koukli na dolní kartu. Stop, tady vybere si kartu. Esokárový. A Esokárový vám dá vlastně na tu dvojku křížovou. V tom případě, když vy si takhle budete prohlížet, tak jeho karta bude vpravo od té dvojky křížový. Pak může karty zamíchat. Dávajte si pozor na to, aby se tyto dvě karty neodpojily. Tak stačí podívat na karty. A my rovnou zjistíme, že vidíme dvojku křížovou a zprava od toho je Esokárové. A divákovi ukážeme tady jeho kartu Esokárové. Doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, dejte like, popřípadě odběr. A jestli chcete další karetní trik, tak můžete video sdílet a když tak mi napište do komentářů. Takže čus.